Vítáme vás u prezentace hratelnosti Far Cry 2. Nejprve zvedneme telefon a volá nás Frank s tím, že by si s námi rád sešel. Frank je jedna z postav herního světa, za které hrát nemůžeme, ale ve světě se pohybuje, plní vlastní mise a má svůj vlastní život. Momentálně je moje mise zničit vysílač, který používá žoldácká frakce UFLL a mám to zadáno od konkurenční frakce APR. Frank, když za ním půjdu, mi řekne dodatečné informace, které udělají tuhle misi mnohem zajímavější. Samozřejmě můžu jít přímo a zničit ten vysílač, ale díky Frankovi se dozvím nějaké nové věci a možná, že se celý příběh obrátí. Teď se podíváme na herní svět. Máte mapu celého světa ve své ruce, jak vidíte. To veliké červené X označuje polohu Franka, ke kterému se za chvíli vydáme. Tahle mapa, i když se to nezdá, tak je poměrně veliká. A když se takhle přehodíme, tak se dostaneme na větší, mnohem větší mapu, která má 25 km čtverečních. Já vám bych rád upozornil, že tahle velká mapa je pouze polovičkou mapy, kterou ve hře máme. Druhou polovičku vám v tomto demo ukazovat nebudeme, ale to ani není potřeba, protože zde se dozvíte všechno důležité. Velké X v křížku je poloha vysílače. Dále tam vidíte několik ikonek, které mají přímou souvislost s tím, co budete ve hře dělat. Jsou to většinou bezpečné domy, do kterých můžete přijít, lehnout si, vyspat se a nastavit si dokonce budíka, který vás zbudí v určitou denní hodinu. Také vidíte obchody se zbraněmi a autobusové zastávky, které slouží pro rychlý transport po lokacích. Ještě než dojdeme k Frankovi, tak se podíváme na zbraně, které od začátku máme. Základní zbraní je mačeta. Dále tady máme po domácku vyrobenou výbušninu, která vlastně funguje jako nášlapná mina, má ale i jiné využití. Potom je tady standardní samopal a raketomet, který střílí naváděné rakety. A tohle je bezpečný dům, úkryt, kde na nás čeká Frank. Vejdeme dovnitř, vidíme Franka, který nám řekne další detaily. Frank nám řekl dodatečné informace a zadal vedlejší úkoly a v autě se vydáme směrem k nejbližšímu. Tím je zničení vodovodního potrubí, které vede zleva doprava na našem filmečku. Musíme zničit hlavní uzel vodovodní, protože skrz potrubí se dostává svěží životodárná voda pryč ze země a žoldáci, kteří ovládají potrubí, tak si nechávají platit velké peníze, aby mohli nakupovat zbraně. Možná to přijde vtipné, ale uvědomte si, že jsme v Africe, kde je voda velmi nedostatková. A tak provedeme sabotáž. Nejprve vjedeme do žoldáckého tábora speciálně upraveným autem, na které připevníme výbušniny dopředu a dozadu. Jenom bych sem rád poznamenal, že tento způsob útoku není vždy úplně nejlepší a nejinteligentnější. Ve skutečnosti je to pěkná blbost v případě, že je nepřátel víc. Vyskočili jsme z auta, zaběhneme rychle za roh, zmáčkneme tlačítko a úspěšně se podařilo všechny vybít a ten zbytek teď dostřílíme normálně standardními pistolemi. Viděli jste, že jsme si píchli rychle injekci posilující. Ve hře existuje snad jediná pořádná taktika, neustále se pohybovat za překážkami, aby vás nepřátelé nemohli zalokovat a jednoduše zastřelit. Hodíme mu tam granát. A tady nahoře je někdo, kdo po mně střílí. Už ne. A tady je další odstřelovač. Nazdar. A tady je jeden schovaný, toho asi teď nedostanu.
teď upevníme bombu na potrubí a řekneme si něco o zbraních. Budete chtít mít nové zbraně zakoupené za hodně peněz, protože sice můžete sbírat ty, které vypadnou ze žoldáků a z ostatních ozbrojených lidí, ale ty jsou obvykle ve velmi špatném stavu a nedají se dlouho používat, takže se zasekávají, přehřívají nebo přímo rozpadají. Tak, vyhodili jsme do vzduchu potrubí a teď odjedeme trošku dál. Lodě jsou jedním z nejlepších dopravních prostředků po naší herní krajině, protože jsou rychlé, ale to neznamená, že jsou bezpečné. I na vodě se může stát spousta nepříjemností. Právě telefonujeme s Frankem a říkáme mu, že vodovodní potrubí bylo bezproblémově zničeno. Tak, můžeme vyrazit dál, jenom upozorňujeme, že tato mise v plné hře nebude, jde pouze o demoverzi pro příležitost Jubidays. Většinou během dne uvidíte zebry třeba, jak se pasou poblíž vody, stejně jako ostatní obyvatelé světa, včetně žoldnéřů, mají svoje vlastní pohyby. A teď jsme omylem narazili na žoldnéřský tábor, ze kterého potřebujeme rychle uniknout, než nás zastřelí. Krademe jim tedy jeep, vyjíždíme a doufejme, že se za námi nepustí. Občas totiž nás budou pronásledovat a snažit se nás dohnat. A teď stojíme před nepřátelským táborem, ve kterém se nachází zmíněný vysílač. Když se podíváme dalekohledem, odhalíme odstřelovače zde a o kousek dál vlevo několik normálních opěšalých nepřátel, kteří chodí za svým biznesem a zdá se, že si nejsou vědomi nějakého nebezpečí. A co je zajímavé, že po prozkoumání nepřátelských pozic se zapíšou všichni nepřátelé, které jsme viděli, do mapy a tudíž víme, kam máme jít a komu se raději vyhnout. A už jsme na začátku útoku na nepřátelský tábor, nabereme pořádné zbraně. Zdá se, že ona zatím nepřátelé neví, to je docela dobře a hlavně zajímavé, protože jsou velmi inteligentní a už by na nás vlastně stříleli, jakmile se objevíme, ale takhle na sebe ještě trošku víc upozorníme, že jim tam naházíme pár granátů, bum bum bum, rozšíříme mezi nimi trochu chaos, už to tam běhá, právě došly náboje, takže vezmeme klasickou uzinu a vyrazíme do boje. Ve hře samozřejmě máme průnik kulek skrz nejrůznější materiály, tím pádem to můžeme koupit i skrz dřevěnou stěnu nebo podlahu. Zapálil jsem pod celou vesnicí oheň, aby jsem odřízl nepřátelům přístup ke mně a zároveň vesnici spálil a výborně, už tam něco začíná bouchat. A je poslední nepřátelé si tady dáme. Ajaj, někdo po mně střílí raketometem. Chyba. Tak, dobře. Zdá se, že vesnici jsme vystříleli a cíl naší mise je poměrně blízko. Teď už se blížíme do vysílací místnosti, to znamená, že je tady někde vysílač, který jsem chtěl zničit a stále ho chci zničit. Takže vezmeme pěkně výbušninu. Tak to vezmeme RPGčkem. Tady je vysílač a už není. A při úniku z nepřátelského prostředí použijeme kluzák,
který je připraven k tomu, aby na něm hráči mohli poletovat nad světem, který je velmi otevřený k podobnému způsobu průzkumu. Zdá se, že letíme přímo k zemi, ale to jenom nabíráme rychlost, přeletíme nad vypálenou vesnicí, ještě po nás někdo střílí a vyrazíme směrem za Frankem. Vlevo můžete vidět savanu, ze které se skládá docela hodně lokací ve Far Cry 2 a to by bylo pro prezentaci všechno. Děkujeme.